ahoj, ahoj, ahoj. Tak jsme zase tady spolu, jako každou středu, jako každý pátek. Je tady váš Arnoš se svou. Ano, ano, ano. A už je to tady, už to jede, už se to roztáčí. Je to fajn? Je to fajn, je to fajn. Jedu dál, stále s tebou, víme kam cesty vedou. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Prima den se nám dělá nálada, prostě skvělá. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Musím tebou, i ty tutový. Máme se dneska fajn, je nám hej. Přijel k nám pán Disjokej, pouští nám hity, co se to vyklíní. Přijel boží jezdec, do kroku nám svítí. Je to fajn, oh, je to fajn. Ahoj, Katě. Ahoj, Koťo.